Je to vlastně takové úplně volné zpracování jenom na námět té Alenky, protože my si většinou v tom hledáme jenom takovou tu základní myšlenku nebo základní stavbu, dejme tomu, a vymyslíme k tomu trošičku náš příběh, aby byl trošku současnější a pochopitelnější pro dnešní děti. No zatím je to ve fázi rozkladu, my to začínáme skládat spíš z takových vzpomínek a z videa, který je asi 6 let starý, z původního představení Alenka v kraji zázraku. No a ten text byl teď zásadně seškrtaný a přišly nový kouzla a nový triky a myslíme si, že by to mohlo jít o poznání lepší než minule. Je správný čas, nalít si čaj opáve. Zahrát si Kloboučníka, to je splněný sen pro takového blázna, jako jsem já, takže já se můžu konečně naplno realizovat a být velmi, velmi, velmi divnej a zábavnej, takže díky bohu za to. Užijeme si to, určitě, budeme v říši divu. Tentokrát máme tu změnu, že hudba bude živá, takže se nepojede na playback, což přinese hodně, hodně novýho. Dirigovat bude Felix Slováček, mladší. No a pak vlastně v srpnu na to skočíme, budou zkoušky pro orchestr, budou zkoušky pro kampany a pak budou ostrý zkoušky divadelní, kde se všechno tohleto skloubí a všechno vyzkoušíme a doladíme. Ať se to může zdát jakkoliv zvláštní. Alenka je taková melancholická duše, která má svůj vlastní vnitřní svět. Ze začátku jsme si spolu taky hledali cestu, protože se zdá být nejdřív takovým jako spratkem docela rozmazleným, ale pak člověk postupně zjistí, že je to jenom taková ochranná skořápka, že to jádro má dobrý a stojí za svými přáteli a dokáže se prát za to, co chce.